Ahoj, já jsem Václav a tady to je Klára a spolu vás vítáme v Hraničáři. Minule jsme si postavili kulisy města pro naší animaci a dnes se pustíme do vymýšlení příběhu. Náš příběh se nejdřív zachytíme právě pomocí storyboardu, který si nakreslíme, a pak ho budeme animovat v té naší scéně, kterou jsme si vytvořili minule. Jako pomůcku, aby jsme si všechno pamatovali, co chceme stvárnit v našem videu nebo v naší animaci, tak je dobrý si to zaznamenat jenom do nějakých krátkých bodů ve stručných větách, aby jsme se mohli řídit nějakou časovou linií, kterou bychom tam chtěli znázornit. Potom, co máme hotový, rozepsaný zhruba, o čem chceme mít naší animaci, tak si to pak můžeme rozkreslit do takového obrázkového příběhu. Storyboard si uděláme tak. Nejdřív si uděláme rámečky, podle který pak použijeme na jednotlivý záběry. Záběr to je vlastně vždycky u animace, to není každý snímek, protože vlastně tím, že animaci fotíme, tak máme poměrně velké množství snímků, ale záběr je souhrn těch snímků, než změníme úhel kamery nebo třeba událost. Tak, připravili jsme si storyboard. Tady vlastně vedle těch obrázků, co zrovna uvidíme, jsme si ještě napsali dialogy a třeba nějaké poznámky k tomu, co se tam zrovna děje. A ten celý náš příběh se odehrává v takovém smutném zanedbaném městě, kde se to rozhodnou dvě postavy, což u nás bude hlavní postava holčička se psem, změnit tím, že se jim podaří proměnit ten smutný prostor v hezké místo pomocí sousedů a obyvatel toho města. A teď se můžeme pustit do natáčení. Na rozdíl od minule, co jsme dělali ploškovou animaci, kdy jsme měli vlastně stativ jenom v jedné úrovni, protože tu animaci jsme dělali na ploše, tak tohle je komplikovanější, že vlastně potřebujeme stativ, kterým bychom mohli hýbat po celé té scéně. Jde to vytvořit opět zase úplně z nějakých improvizovaných materiálů. My jsme tady dělali takový rovry, do kterých se jenom nasadí ten mobil. Tak se to vlastně může hýbat všude po stole, do jakékoliv úhlu to potřebujeme zasadit a může se s tím různě naklánět. Nejlepší je na to použít, jestli máte doma třeba jenom ten stativ na mobil nebo nějakou selfie tyč, a nebo si můžete poradit jako my. Připravili jsme si tady scénu podle toho, co jsme si předtím nakreslili. A teď se podle toho chystáme animovat s tím, že budeme postupně měnit kameru. A vlastně takhle je to dobrý dělat hlavně, pokud máte nějaký delší příběh, který chcete si nafilmovat. Pokud máte jenom třeba kratší animaci, tak si storyboard asi úplně dělat nemusíte. Celý to natáčíme nebo fotíme zase s tou technikou stop motion. Používáme vlastně stejnou aplikaci, kterou jsme používali i minule v těch předešlých ploškových animacích. Vychystali jsme si teďka teda tu první scénu, kdy se holčička se psem procházejí městem a poprvé uvidí duchy. Vlastně teďka, jak máme tu prostorovou scénu, tak můžeme využít různý zdroje světel, protože ty předměty, které tam jsou, vytváří stíny, takže si můžeme pak hrát i s tím stínem na zemi nebo různě po těch stěnách. To jsme si říkali, že u té animace bychom měli trochu počítat s tím, že vlastně tentokrát děláme už nějaký příběhy a třeba si tam povídají, takže občas něco trvá a je důležitý, aby vlastně ty postavičky nezůstávaly pořád staticky, i když třeba, aby vždycky se alespoň trošku pohybovaly. A třeba při dialogu se to dá udělat úplně jednoduše,
jenom tím, že budeme opakovat několik záběrů dokola, ale vždycky je lepší, když tam máme třeba ještě nějakou akci vedle. Třeba, že nám tam se pohybuje něco blíž před kamerou, nebo naopak vzadu se nám můžou třeba pohybovat mraky. Jakmile to je čistě statický, tak to nepůsobí tak přirozeně. Rychlost té animace, to, jak se pohybuje, tak jak děláme velký kroky třeba u těch postaviček, tak určuje i tempo potom té výslední animace. Takže když například hýbeme takhle, tak se to bude hýbat výsledně celku rychle. A když naopak děláme mravenčí krůčky, tak to bude úplně jiný druh pohybu, a který bude pomalejší a zabere to i víc času. Samozřejmě je to mnohem víc práce. Ale je to taky něco, s čím může, to tempo je něco, s čím můžeme pracovat. Takovéto tempo bude mnohem hodnější pro nějakou crazy komedii a naopak takové to bude pro něco serióznějšího třeba, kde chceme víc, aby si ten divák všímal třeba okolí nebo co se děje v té scéně. Už na to vlastně celý můžete koukat jako na natáčení filmu, nebo sami si můžete všímat, když koukáte na televizi, tak jestli jsou jako dramatické scény, tak taky ty pohyby jsou třeba pomalejší, nebo když je to zas naopak, chcete udělat jakoby rychlejší tu postavičku v běhu, tak s ní skáčete, ty fotky děláte právě s tím pohybem daleko dál od sebe. Můžete si s tím bohatě vyhrát. No a už vlastně při tom vyrábění storyboardu jste si určitě všimli, že používáme různý záběry právě. A to nutně vede k tomu, že vlastně potom budeme používat i střih. A o střihu si víc řekneme, a jaký máme nějaký třeba možnosti příště.